A pak šup do ledničky a nechám to tady přes noc. Je to Hokkaido dýně, moje absolutně nejoblíbenější dýně. Teď je řada na koření. A hotovo. Je to uvařeno za několik minut. Ahoj, dneska mám pro vás tak trošku žrací vlog. Uvidíte, co jsem celý den jedla. Samozřejmě to bude s receptama, takže vám předvedu, jak jsem si všechny pokrmy připravila. A taky přidám do videa ještě několik úryvků dnešního dne, inkluzivně mýho tréninku. Náš box klub má momentálně dovolenou, takže budu trénovat doma a samozřejmě uvidíte to taky Shadowa. A propos Shadow, první cesta nás zavede na naší ranní procházku. Já ráno hned nesnídám, já snídám až po procházce. A dnes pojedeme do městečka Mansfeld. To je kousek od Vídně, je to pro mě zhruba tak daleko jako Zelený prátr, ale je to zase něco jiného. Tak pojďte. Krátké tréninky děláme při každé procházce, vždycky si najdeme alespoň několik minut a obměňujeme ty místa, takže je neděláme vždycky na stejných místech, tím pádem je to taky pro Shadowa zajímavější a je to takový napínavý, protože neví přesně kdy se kde co bude dít. Tohle je řeka Švechat, je dost mělká a na několika místech se dá přebrodit, že je tady spousta různých vodních ptáků, viděli jsme tady kačenky, labutě a volavky. Jsme zpátky doma, nejdřív nakrmím pejsánka a pak mu vyčešu kožíšek a pak si připravím svoji snídani. Budu mít jako vždycky moji ovesnou kaši, kterou připravuju už večer předem a k tomu si dám kurkumový čaj. Takže my se teď vrátíme k včerejšímu večeru a já vám předvedu, jak jsem si vločky včera připravila a potom vám ukážu, co ještě do nich ráno dávám. Základem mojí ovesné kaše je směs ovesných a prosných vloček. Je to v poměru zhruba 1:1 a do téhle odměrky se vejde něco mezi 25 a 30 gramy. Potom vždycky přidám jednu takovouhle odměrku proteinového prášku z dýňových semínek. Dále dávám do mojí kaše asi tak jednu polivkovou žíci goji semínek a ne úplně plnou polivkovou žíci rozinek. Dále přidám jednu plnou polivkovou žíci chia semínek a dýňových semínek. Pak přidám jednu polivkovou žíci namletých oříšků. Dneska to jsou lískový oříšky. Někdy používám vlašský nebo třeba mandle. Teď je řada na koření. Tady mám zhruba tak 1/3 polivkový žíce z kořice.
na špičku nože kardamonu a na špičku nože zázvoru. Teď tu suchou směs pořádně promíchám a přileju do toho pomerančový džus. Během období, kdy jsou čerstvý pomeranče, si do toho mačkám čerstvou pomerančovou šťávu, ale momentálně si kupuju tenhle pomerančový džus s dužinou. Dalo by se to samozřejmě zalít prostě jednoduše jenom vodou anebo rostlinným mlíkem. Já osobně dávám přednost té chuti pomerančové šťávy v mých vločkách. No a teď jenom otřu okraj, aby to nebylo takový upatlaný. Přiklopím to mělkým talířem a pak šup do ledničky a nechám to tady přes noc. Ta kaše by se samozřejmě taky nechala udělat bez toho bílkovinového prášku. V tom případě bych doporučila zvýšit to množství těch vloček. Já osobně si do toho dávám bílkovinový prášek, protože jsem sportovně velmi aktivní, zvláště boxy, požírač kalorií a prostě tu nutriční hodnotu z těch bílkovin potřebuju. Ráno si kaši vyndám z ledničky, než odjedu na procházku, aby už nebyla úplně studená, až budu jíst. V létě si k ní připravím čerstvý ovoce a v zimě do ní dávám už večer zmražený ovoce. A taky si do ní dávám kokosový řecký jogurt. Nejdřív míchám do kaše 2 polévkové žíce jogurtu, pak přidám ovoce, pokud už v kaši nebylo zmražený, a posypu trochou dýňových a konopných semínek. Dneska si k tomu udělám kurkumový čaj s ovesným mlíkem. A protože je tak nádherně a ještě není úplný vetro, užiju si snídaní na terase. Tak, já jsem nasnídaná. Normálně bych teď sedla na kolo a jela na trénink boxu, ale jelikož má náš box klub zrovna dovolenou, budu muset trénovat doma. Ale to samozřejmě nejde hned teď po snídani, to není dobrý na žaludek a já bych se 100% pozvracela. Takže my se se Shadowem napřed vydáme aspoň na chvíli do kanceláře, ale než odejdeme, tak si chci něco připravit kvůli obědu. K obědu si budu dělat rýži se zeleninou a s tempe a mám tady celozrnnou basmati rýži a já si ji ráda namáčím. Mám tady tenhle obyčejný rendlík z IKEA, v tom já ráda vařím rýži, to pro mě funguje úplně blbůzdorně. A vždycky si odměřím do hrnečku trochu rýže. Dám ji do rendlíku a jednoduše ji zaleju vodou a nechám to stát asi tak půl hodinu. Dneska to bude o něco díl, protože jdeme na chvíli do kanceláře. Takže tu rýži tady nechám teďko takhle jednoduše stát. Nebudu ji ani přiklápět. Právě jsme se vrátili z práce, cestou domů jsme se ještě stavili v papírnictví a koupila jsem takovouhle dárkovou tašku, protože Jack bude mít za 3 dny narozeniny a já prostě nebalím dárky, když nemusím, protože to většinou vypadá, když to dělalo 3leté dítě. Yes, Shadow! Shadow se tady stěžuje. A pak jsem mu koupila takovýhle přání s pejskem, bohužel neměli huskyho ani vlka, ale tenhle je taky krásný. Rejže jsem scedila a dala jsem do ní čerstvou vodu a trochu soli, teď ji přiklopím a nechám ji povařit. Doufám, že mi to neuteče. Protože mezi tím už jsem se převlíkla, jsem připravená na box, takže to budu jedním očkem hlídat, jsem zvědavá, jak to dopadne. Doma máme stále moji baletní tyč, tyč na pole dance a k tomu přibyl tenhle ten pytel. Na baletu už jsem nebyla asi tak 2,5 roku a přiznám se, že mi to ani nechybí a pořád balet miluju a moc ráda se dívám na baletní představení, ale momentálně prostě na to nemám chuť. Pole dance občas mě to chytne, ale box je prostě srdcovka. Thank you.
Tak jsem pro dnešek s boxem hotová. Udělala jsem si spíš takový kratší trénink. Přece jen má box klub dovolenou, ale úplně bez tréninku bych to asi nedala. A teďko si vezmu karimatko na zahradu a budu se ještě protahovat. Je na čase si připravit pozdní oběd, tak mám tady nakrájenou půlku tady toho tempe, koupila jsem ve špáru, dále tady mám nakrájenou cuketu, brokolici a půlku červený cibule, vzadu máme bílej kokosový jogurt, řepkový olej, černý pepř a mořskou sůl s limetkou a s koriandrem. Nejdřív ohřeju v pánvi trošku řepkového oleje. Pak postupně přidám cibulku a zeleninu a vše osmahnu, občas promíchám, osolím. Radši používám menší množství soli, protože dosolit je vždycky možný. Přidám do tohoto tempe, zaliju to trochu vodou a ještě chvilku podusím. No a nakonec přimíchám asi tak 2 polívkové žíce kokosového jogurtu. A posypu čerstvým letým pepřem. A hotovo. Je to uvařeno za několik minut. Já většinou dělám hned trošku větší porci. Zrovna tak jsem to udělala dneska. A pak mám ještě druhou porci na druhý den do práce a nemusím každý den vařit. Ještě se to dá vylepšit v tomhle směru. Já si ráda na ten pokrm dávám pinijový semínka. A tady mám zítřejší oběd. Teď jenom krátce malej projev mýho pubertálního mozku. Jestli pak víte, proč nepotřebuju antikoncepci? Protože Jackovi vysypitel po výváku. Řeknu vám, že mám hlad jako vlkodlak. Už se na to těším. Jinak na pití mám úplně obyčejnou vodu z kohoutku a je to v zavařovací sklenici, což jsou moje nejmilejší skleničky. To je tak výborný. Mimochodem rejže mi neutekla. Dávala jsem skutečně pozor. A já rejži nevařím al dente, já to nesnáším. Nesnáším jak těstoviny, tak rejži al dente. Mně to prostě připadá, že to je nedovařený. Takže já ji mám trochu převařenou, ale tak to mám nejradši. Takže já se teďko najím. Potom se vysprchuju. A pak musím pověsit prádlo. A hned zapnu další pračku a do toho dám hned tyhle ty spocený hadry. A mám tady taky na židlích, což naštěstí nevidíte. Oblečení, který měl Jack na sobě ve fitku dneska. My to většinou v létě necháváme vyvětrat takhle na zahradě, aby to uschlo, než to dáme do koše na prádlo. Takže já to všechno ještě vyperu, no a potom se pustíme do vaření večeře. A dneska bude úplně jednoduchá večeře. Budu dělat dýňovou polívku. Já většinou jím k večeři jenom polívky, protože je to lehčí na žaludek. Ale dávám do nich právě třeba římský hrášek anebo tempe. A já právě jsem teď spotřebovala půlku toho tempe na tenhle pokrm a tu druhou půlku toho tempe dáme do té dýňové polívky. Polívku budu vařit z téhle dýně. Je to Hokkaido dýně, moje absolutně nejoblíbenější dýně.
A teď ji napřed nasekám na kousky. Tady máme všecko, co na tu polívku potřebujeme. Mám tady nakrájenou polívkovou zeleninu, trochu normální mrkve, žlutý mrkve a kousek kořenový petrželky, pak tady máme trochu pórku a zelený petrželky, pak tady máme teda tu nakrájenou dýni, já ji neloupu, to se dá vařit i se šlupkou, a tady máme nasekanou půlku červený cibulky a kousek zázvoru. Ochucovat budu polívku zeleninovým vývarem v prášku, ten kupuju v DMku, je vegán a je bez droždí, já ho skladuju většinou takhle ve sklenicích. Dále budeme potřebovat trochu řepkového oleje a pak tady mám curry a na tu dnešní porci mám tady právě půlku toho tempe. Vařit budu polívku tady v tom větším hrnci a zrovna tak jako u té zeleninové pánve dělám větší množství, abych měla na zítra a určitě mi to vyjde i na pozítří. Do hrnce dám trošku řepkového oleje a zahřeju ho. Osmahnu krátce cibulku. A pak přidám dýni s polívkovou zeleninou a všechno taky krátce osmahnu. Potom okořením curry a zaleju vodou. Povařím asi tak 15 minut. Pak vmíchám polívkový prášek rozpuštěný v trošce vody. A povařím taky ještě asi tak 3 minutky. Potom vypnu sporák a polívku rozmixuju ponorným mixérem. Do malý pánve dám trošku řepkového oleje a osmahnu na něm na kusky nakrájený tempe. A pak je hotovo. Nadám polívku do talíře a přidám tempe. Ahoj. Ahoj. Tady je Jackova večeře, on má dneska hotovku. Je to curry, který jsme nedávno objevili ve špáru, je to moc dobrý, já vám za chvilinku ukážu ten obal. A tady máme teda moji polívku z tempe a k tomu jsem si udělala zázvorový čaj. Tady máme to slíbený balení, takže to čočkový curry je od značky Nusi. To je vídeňská značka a co se mi na tom moc líbí je, že to není ostrý, protože my s Jackem moc ostrý jídla nemusíme. A kromě toho, že to je vegan, je to dokonce i bez palmového oleje. Shadow samozřejmě všechno kontroluje, jestli to je v pořádku, jestli to má pořádnou kvalitu. Mimochodem, pazének. Shadow se rozhodl, že to je velká miska na pití. Takže my si teď dáme naší večeři a pak si ještě posedíme na zahradě a užijeme si tu krásnou večerní letní atmosféru a něco kolem 9. hodiny půjdeme zase do Hajan. My chodíme spát hodně brzo, protože vstáváme brzo ráno a to bude pro dnešek všecko. Tak jestli se vám video líbilo, nezapomeňte na paleček nahoru, tím podpoříte kanál. Já vám děkuji za sledování, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ciao.